Jsem Patrik Kluka a 3 roky po vyučení jsem začal šéfovat 50 lidem. Co vy na to? I když nejsem z řeznické rodiny, tak jsem jako malý chodil s dědou na domácí zabíjačky. Díky tomu se mi toto řemeslo zalíbilo. Po ukončení základní školy byla jasná volba jít na obor řezník. Vybral jsem si učiliště v Praze v Písnici, kde jsem se dozvěděl spoustu nových věcí a získal spoustu kamarádů. Každému bych doporučil se zúčastnit domácí zabíjačky nebo se jít podívat do firmy, kde se zpracovává maso. Po vyučení jsem nastoupil v Globusu v Praze v Čakovicích na pozici míkače. Tak mi to vyšlo. Dostal jsem maso na pozici vedoucího. Tak už to u nás ve firmě chodí. Řezníkem už jsem byl a potřeboval jsem se naučit práci s lidma. 2 roky jsem jezdil po Globuse v České republice, kde jsem na řeznictvích získával zkušenosti. A teď už jsem 4 roky vedoucím v Plzni. Mám na starosti vše od příjmu masa, bourání, výrobu uzenin a prodej. Jsem rád, že pracuji u firmy Globus, protože máme příležitost pracovat s českou kvalitní surovinou, které vyrábíme každý den čerstvou uzeninu. I když je to náročná práce, tak mě ta práce baví. Dělám se super týmem a každý den rádi vidíme spokojení zákazníky. Tohle a taky naše nadšení z práce nám pomohlo získat ocenění v řeznickou uzenářské prodejny roku 2018. Tato práce je dobře ohodnocena a dává mi spoustu možností. Třeba rád jezdím na kole nebo do Alp na lyže. Pořídil jsem si dům a s ním i spoustu práce okolo. Člověk do toho musí jít po hlavě, nesmí se toho řemesla bát. Musí být flexibilní, ochotný pracovat. Vyber si nejlepší školu na této stránce a za 3 roky tě vyplatí zlatem.